Uprostřed hvozdu a uprostřed noci za větrem v roklince doutnalo hníček. Kousek dál na paře seděl do pláště zachumlaný voják. Veterán. Držel stráž. Nebylo koho se bát. Daleko široko nebylo člověka ani jiné šelmy. Je však ve vojácké krvi držet vartu. Díval se do ohně. V ohništi zapraskalo, Vyprskla hrst jisker a z popela vyskočil čilý plamínek. Vyšvihl se na hrazdu suché větévky a cvičil a protahoval se na ní dokud ji neproměnil v popel. Než se skočil dolů mezi žhavé uhlíky, ještě naposledy zablikal a posvítil na čtyři prošlapané podrážky na dvou párech sešlých holínek, do kterých byly obutí ještě dva, další veteráni. Leželi s nohama u tepla a spali. Voják na stráži byl také ospalý. Za hodinku mě vystřídá servác, kránu to vezme bimbác, počítal v duchu. No a pak půjdeme dál. Dál. Ale kam dál? Dokud jemu a tady kamarádům plíce dobře dýchali, Dokud nohy uměli celý den běhat z kopce do kopce a k tomu celou noc protancovat, ha, to byly časy. Děle než hodinu dokázali palašem kolem sebe růbat a v rameni ani nelouplo. Kolikrát bez jídla jenom okořalce šli ze šarvátky do šarvátky a žold byl a kořist. Dokonce někdy jim šarže poklepala na rameno a pronesla bravo anebo well done. Podle toho, pro koho zrovna bojovali. Tenkrát flašinetáři na rozcestích jim tu slávu zlomyslně kazili. Ukazovali jim svoje metály a vyprávěli, že se taky probíjeli celou Evropou. Až jednou se jí prej zavolali, postavili do řady a řekli jim, že už je jako nepotřebujou. Pušku, aby vrátili, ale metál, že si můžou připnout i na civil pro větší lesk křtin anebo funusu a tak podobně pokud Jizev, Katarů, Záduch a jiných neduhů a pahýlu se týče, ty prej, že získali na policti a slávy, ty jsou jednou provždy jejich a nikdo jim je nesmí upřít. Jeden flašinetář je tak dopálil, že mu vzali kliku od flašinetu a zahodili do kanálu. Já si koupím jenom kliku, volal za nimi, ale vy si šetřte na celý flašinet. Děda asi nelhal. Vlastní slova probudila veterána z polodřímoty. Šáhla na něj smrť. Přemýšlel, jestli má přihodit do vohně, nebo si sednout blíž. Jenže než rozhodnul, tak usnul. Halo, buč, nemáte oheň? Veterán otevřel oči. Před ním stojí mužík, téměř strpaslík. Téměř Černý kabát po kolena, bílou náprsenku a nad ní tvrdý límec s červenou kravatou. Smekl tyrolácký klobouček, oranžový jako pomeranč. Uklonil se a pravil, aniž vyňal cigáro Hej, Buč, nemáte oheň! Nemenuj se Buč, povídával voják. Já vím, že se jmenujete pan Grác a buď je kratší, pravil mužík a usmál se. Pangrás ukázal na skomírající ohniště. Mužík obratně uhlíkem připálil cigáro a rozmíchal je do obláčku voňavého dýmu. Pod nosem měl černý knír. Nebyli tu mý dva bratřičkové? Ptal se. Ne, hm. však oni dojdou. Nechcete cigáro? Kafe by bodlo usmál se pan Grác. S rumem nebo bez? To je vtip? <laughs> a ne je špatný. Přitom vzal palcem a ukazováčkem klobouček a opatrně smekl. Na hlavě mu balancuje hrnek kávy. Rum zavonil až k pangrácovi. Cukr je v tom, podává pangrácovi a pokračuje. Vánočku nebo dort? Dort. Mužík smekl podruhé a na temeni dort. Pangrácovi to najednou všechno přišlo k smíchu. Nejdřív se usmíval, pak smál. A teďka už se tiše řechtal. Mužík ožil. Běhal sem a tam dlouhými kroky s pažemi za zády a hovořil, mám radost, když vidím radost. Nejkrásnější hudba je lidský smích. Zasmějte se tak, abyste se za břicho popadal. a pangrát se popadal za břicho. Musel protože mužík začal z kloboučku tahat všechno možné a hlavně to, co pangrác potřeboval. Mejdlo, tabák, křesadlo, nový boty, džbán piva. Pak si mužík posadil klobouk na hlavu a pravil. A další výhoda. Pomyslíte si, aby vás klobouček vynesl na větev a hup, a jste na větvi. A byl na větvi nad pangrácem. A pokračoval z větve. Chcete dolů? Aha, jste dole. A stále vedle pangráce přenese vás na kraj světa. A posadil jej pangrácovi na hlavu. Je vám dobře? Akorát. Je váš. A kdyby přišli bratříčkové, takže na ně čekám pod frňákovníkem. Kdeže? No, jako datlovník. Nebo fíkovník. Tak frňákovník. A oni vědí, kde. A zmizel v lese. Mangrác chtěl jít za ním a rum mu však zamotal hlavu a byl rád, že neusnul dřív, než se zachumlal těsněji do pláště. Když servác se probudil zimou, tak ho našel spícího v sedě na pařezu. Rozhrábl oheň a ohlížel se, kde by tak našel suchou větvičku, když se mu zazdálo, že z dálky slyší zpěv. Skutečně, někdo hrál na harmoniku a zpíval si k tomu písnice bylo zprvu těžko rozumět, ale jak se zpěvák blížil, zpěv dostával smysl. Proč, že si zpívám i třeba v dešti? Proč, že mi ze zpěvu hlava třeští? Dám vám odpověď jen v jedné větě. Pro... A, z lesa se vynořil človíček. Spatřil serváce, a zmlkl, jako když utne. Servát se mu asi líbil, protože vycenil dvě řady bělostných perliček a dospíval v jedné větě, protože já jsem tak rád na světě. Přistoupil blíž k servácovi. A ty ne, serváci? Serváci ho prohlížel. Vypadá ten mužek jako sedláci kolem Neapole, pomyslel si. Taky byl tak oblečený košili s volnými rukávy a, a kolem krku šátek. Krátké kalhoty, punčochy a střevíce zmokřené noční rosou, mladou tvář, tu měl plnou vrásek. Od smíchu, od smíchu, ale ne od starostí. Hrál na italskou harmoničku koncertínu. Nepřestal jí šimrat hebitými prsty, takže jeho řeč byla vlastně veselý melodrámek k říznutý písničkou kdyby se tu po mně ptal a můj starší bratříček, a nebo kdyby mě to snad hledal můj mladší bratříček, a nebo kdyby tu byli oba, větší tím doslova, ať přijdou tam, kde budu já. Servác, který do té chvíle mlčel, se usmál a pravil, pěkně zpíváte, panáčku. Mužík se na něho podíval a po chvíli pravil. Taková chvála stojí za odměnu. Nastav dlaň. Servác nastavil dlaň. Mužík vyněl z kapci krásně vyšívaný váček, zatřepal jim nad servácovou dlaní a každým třepnutím vypadl zlaťák, až měl servác plnou hrst. Kolik se tam vejde, divil se servác. Nekonečně, líbí se ti? No komu by se to nelíbilo? Ně, ne, nech si to. A dal váček servácovi do kapsy. Co ale budete dělat bez peněz, ptal se dobrák servát. Já? <laughs> já nic. Já nic nedělám. Já pro zpívání čas, já na prachy nemám. Jen sám se dívám, jak sám si zpívám, jak sám na sebe se rád usmívám. A mám-li práci, mám zní legraci, já dám se do zpěvu a mám po práci. Po práci si sám, pak rád za já sám, v neděli, v neděli nedělám. Proč, že se směju a proč, že zpívám, proč, že se nikdy smutně nedívám. Proč, že si zpívám i své vádeky. Jak se mužik vzdaloval, i písnička zmizela v dáli. Lesy zabalil do tichého šumu. Servác usnul zrovna ve chvíli, kdy třetí veterán, Bimbác, se posadil. Mžoural nejistě kolem sebe, než si vymanul, že je v lese a že je na něm řada. Rozkoukal se a šel hledat dříví. V mokřině našel dva suché klacíky nese k a zarazí se. U ohniště stojí podivná postavička. Vypadala jako cirkusový klaun. V plandavých kalhotách na jedné šli v tričku s potrhaným tílkem. Pod kudrnatými vlasy, plavými jako loňská sláma, tvář se nehlasně smála od ucha k uchu. Oči měl ten panáček živé, veselé, a černé jako trnky. Bimbác přiložil klasíky do ohně a pokoušel si rozhoukat do plamen. Clown mu naznačoval posuníky, že to asi nepůjde. Jak pak se tady odstnou hluchoněme i paňáca, zabručil Bimbác. Klaun si ukazuje na uši a kýve souhlasně hlavou. Aha, aha, že slyšíš, ale nemluvíš, doplnil Bimbác. Klaun se šťastně rozhyhnal pak čukl bimbácevi do ramene a posunkoval, že je málo dřív. No, v lese je mokro, vysvětluje je bimbác. Mužík zdvihl ukazováček. Dávej pozor, říkal ten posuněk. Pak sáhl za tričku a vyňal malou harfu. Harfínku. Štěňátko od harfy, dalo by se říct. Brnkl na jednu strunu. Ozval se tón. Zprvu slabý, zápětí narůstala síl, stoupal a pronikal hvozdem, až začal bimbácovi v hlavě lomcovat. Kol dokola to zašumělo. To tím, jak suché a křehké větvičky se počaly sypat z korun stromů. To není všechno, pravilo nové klaunovo gesto. Přejel palcem od dlouhých strun harfičky ke kratším strunám. Glissando ještě nedoznělo a z lesa jalo se vycházet množství siláků. Každý nesl soušku a skládal je do kupy. No to by mohlo stačit, pravil bimbác. Mužík přejel palcem harfičku opačným směrem do síla sol Po ani stopy. Podal harfičku bimbácovi. Hmm, pěkná věc, s takovou tajnou zbraní bych si troufal vyhrát všechny bitvy. A Bimba podává harfičku zpátky. Klaun se smál a vrtěl hlavou. Udělal salta jako v cirkuse a nepřestal metat salta i kozelce, dokud nezmizel v porostu. Bimba chtěl přiložit z čerstvé zásoby, ale nepřiložil. Chtěl brnknout na harfičku, ale nebrnkl. Náhlá mátoha mu zavřela oči. A přece ještě před chvilkou by byl přísahal, že se báječně vyspal. Někde v koruně stromu se vzbudil ptáček. Pípl. Hlásek jako vlásek. A přece probudil nekonečný hvost. Za chvilku, kdo měl hlas a sluch, vpadl do ranního zboru. Obrysy vzdálených hor začal někdo obtahovat stříbrnou tuškou, vršky nejvyšších borovic zrůžověly, z tébla trávy opocená nočním dusnem bahnisek, vydávala se vánku, který vyháněl studenou mlhu z lesa do světla a tepla palouků, a pavoukům osíchají sítě. Znamení, že den je tu a zůstane až do večera. Pangrát se probudil na pařezu. – Kluci, kluci, vstávejte honem! Hone, musím vám něco vyprávět. Až po mně, až po mně, vpadl servác čerstva. Já, panečku, něco zažil. To nic není proti mně, křičel bimbác. Překřikovali se, skákali si do řeči, strkali do sebe a smáli se jako kluci. Než se umili v tůňce plné žíhaných čolků, pověděli si na přeskáčku o svých nočních setkáních s mužíky. Potom začali zkoušet kouzelnou moc dárků. Vytřepali ze servácovi tobolky každému po deseti dukátech. Pak jim klobouček obstaral snídani, nové šaty a nakonec kočár s párem grošáků. Přece nebudeme kučírovat sami, holedbal se bimbác. Brnk, brnk. A před ním stojí dva muži. Ten starší prosí o rozkaz. Na kozlík, příteli, na kozlík. A prázdní dokoní od této chvíle si žili. Když se jim někde líbilo, pangrát s kloboučkem vykouznil zámeček. Servác nadřepal na výdaje a bimbác přibrnkal mrak služebnictva. Nebo si pangrác posadil klobouček na hlavu, vzal je pod paždí, zavřel oči, pomyslel si, ať jsme v Madridu, a když oči otevřel, byli v Madridu. Byli známi v nejlepších podnicích Evropy pili vína z nejslavnějších sklepů. Nejradši ze všeho však jezdili po bitevních polích, na kterých kdysi společně bojovali. To je podivná mužská vlastnost. Jít se znovu podívat, kde se tenkrát tábořilo v blátě a ohladu. Kudy se šturmovalo, kde který kamarád jí dostal do stehna a kde a kdo ji dostal jednou provždy. Nejvíc to pěstoval bimbác. Pomocí harfičky si dovedl přikouzlit celý útvar. Rozestavil jej přesně jako kdysi, nabrnkal si nepřítele a opakoval akci se vším, co k ní patřilo. Dokud se držel zpátky a znovu prožíval jenom malé šarvátky, kamarádi mu to trpěli. Hm, kdy to byli veteráni. Ale jedno mohli přijít do maléru. To si Bimbác usmyslel, že bude rekapitulovat celou bitvu u Slavkova a že on bude velet armádám svaté aliance a že Napoleona porazí. Nedal si to rozmluvit. Postavil si hlavu a skutečně nabrnkal obrovskou armádu i se zálohami. Rozestavil si všecko podle vojenských knih a když to bylo hotovo, začal velet po svém chtěje oklamat Napoleona, pustil jízdu směrem na Bučovice s rozkazem vrátit se přes Ždanický les. Jenže přišla průtrž mračen z Vychřicí a musel všeho nechat. Odbrnkal armády i se zálohami a měli co dělat, aby rychle zmizeli pomocí kloboučku, protože obyvatelstvo bylo zmateno i pobouřeno a okresní hejtman nařídil vyšetřování. Pangrás a Servás byli přesvědčeni, že to Bimbáze se vyléčilo. Omyl. Bimbás brzo přišel s návrhem, aby se usadili na Sahaře. Že by si tam v klidu zopakovali několik historicky důležitých bitev a on, že by potom nabrnkal obrovskou armádu s námořnictvem a mohli by to spustit. Spustit! Spustit co? Ptali se ho. No, někdo jednou musí udělat na světě pořádek. Utrh se na ně. Nalili mu vína, které pil nejraději a snažili se mu co nejlaskavěji nápad rozmluvit. Leč mluvili do jalové krávy. Konečně se Gráz dopálil. Bimbáci, kamaráde, nebuď hlava skopová. Nehraj si člověče na mesiáše. Nejhorší, co může mužskýho potkat, je chtít spasit svět z pozice síly. Servá se přidal. Popadla tě pejcha, spamatuj se. Jste blbci, štěkl bimbác. A boukl za sebou dveřmi. A máme to, zdychl pan Grác. To má z dobrýho jídla. Potřeboval by prohnat. Já bych ho oženil, navrhoval servác. Mě znáš. Já jsem proti ženským jako, jako trvalým břemenům, ale v tomhle případě konečně no. Zlo zlem vyháněti. No tak se dohodli, že by mu měli opatřit ženu, samozřejmě mladou a pohlednou, ale jinak, aby to byl metr. Něco mezi andělem a mrchou, uzavřel servác. Pangrác si vzpomněl, že o jedné takové, jako by pro ten účel stvořené, slyšel vyprávět. Jmenuje se Bosana a je to dcera vladaře malého království zvaného Monte Albo. Vladař se jí jmenoval Pikola. Měl původně čtyři dcery. Tři výborně provdal, nejstarší za krále Netálie, mladší za krále Pikardie, a třetí za vídeňského bankéře. Tato chytla nejlíp. Nejmladší, čtvrtá, se jmenovala Bosana a byla nejhezčí. A také nejvíc po což znamená, že byla těžko k uhlídání. Pletla hlavy mladým rybářům a když jednomu hlavu popletla, začala jí plést druhému a pak hned třetímu. Vznikaly rvačky, nepříjemnosti a ostudy. Král Pikola by byl Bosenu rád provdal jen mít za koho. S velikým zájmem vyslechl zprávu, že hned vedle královského zámku na hlavním a jediném náměstí, v hlavním a jediném hotelu se ubytovali tři bohatí cizinci. Přijeli prý v nádherném kočáře taženém dvěma páry ještě nádhernějších rošáků. Byli vyšňoření podle poslední módy. Ještě téhož večera král Pikola pozval tři cizince na večeři. Naši tři veteráni přišli v oblecích, které jen kouzelný klobouk může pořídit. Než přišla Bosana, hovořilo se, aby se hovořilo. Chvíli se holedbal Pikola, chvilku se holedbali veteráni. Konečně se dveře otevřeli a vešla Bosana. Stanula na Prahu, a dívala se z jednoho na druhého. Ústa o trošičku širší, než by se malý odvážil vymalovat. Oči o milimetřík šířejí posazené, než by si sochař troufl umístit. Se přivřeli a tím vyšlo najevo, že jsou neznatelně do šikma. A i nosík byl kratší než by vysoké čelo chtělo. A nad čelem temně rudý plamen vlasů. Bosaniny vlasy. Bimbácovi se zdálo, že nikdy nespatřil tak kouzelnou tvář. Trochu tatarskou, trochu andělskou. Bimbácovi zahořeli ušní boltce. Zazáblo ho v chodidlech, jako by stál na ledu. Na ledu, kterého ve výhni rudých vlasů ubývá, který je tenčí a tenčí, až se pod ním probořil a bimbát se pohroužil po uši do teplé lázně, která mu zrychlila tep. To se děje do písmena vždycky stejně, když se starý sekáč zamiluje jako kluk. Ženské skoro vždycky poznají, když mužský zabere. Jakmile nebo byla nabyla jistá bimbácem, dala si druhé dva návštěvníky pod drobnohled. Pan se vyřadila okamžitě. Leč ten drobet mladší, to byl servác, se jí zazdál. Stál by za pokus. I jala se na něm pracovat jako bobr. Zprvu mu sotva pohled věnovala. Ale jak s jídlem a pitím stoupala nálada, jednomu se jeho slovům zasmála, podruhé nad jeho výroky spozorněla. Když se po večeři odebrali na terasu, Posadila se tak, aby, aby sebemenší schýlení pro šálek kávy, nepatrné nahnutí trupu při podávání cukru dávalo servácovi možnost zahlédnout a ocenit krajku nebo dokonce materiál, jejich zjevnost a cenění se nepředpokládá ve společnosti početnější než dva. Večeře se protáhla až do úsvitu. Tři veteráni se vraceli přes náměstí do hotelu, mlčeli. Pangrán se povinně zdřevěnili tváře a jen se hloupě usmíval. Servác a bimbác pili daleko méně, ale dívali se stejně hloupě. Král Pikola si mnul ruce. Jeden nebo druhý, jen když vyvdá dceru. Jenže Bosana si to představovala jinak. Bavilo jí bimbáce dráždit servácem a naopak. Neuplynul ani týden a oba veteráni začali o Bosanu usilovat jeden přes druhého. Až zapomněli na kamarádství. Když Bosana škádila bimbáce, že by ho asi servác přepral, bimbác se pochlubil, že by si přibrnkal posilu a hned Bosaně kouzelnou harfičku předvedl. Když to pak Bosana řekla Servácovi, ten se dopálil a ukázal jí, jak by si natřepal zlaťáky, za které by si celou tu bimbácovou posilu mohl koupit i s bimbácem. Bosana s tím hned běžela k tatínkovi Pikolovi. Chvíli se radili a výsledek porady byl, že pozvali veterány na oběd. Není jisto, se jim nasypali do polévky. Je však zjištěno, že po polévce chlapy usnuli jako tři dudkové. Pikola s Bosanou jim ukradli toboluku i harfičku. Dali rychle zhotovit přesné kopie a těmi nahradili původní harfičku a toboluku. Potom poručil Pikola spící vojáky dopravit do hotelu, vystavit jim účet a vyzvat je, aby i hned opustili Monte Albo. Veteráni se probudili až druhý den ráno. Hlavím jim třeštili a když jim vyřizovali, že se musí okamžitě vystěhovat, tak nic nechápali. Až teprve, když jim předložili účet, náležitě přemrštěný, začalo jim svítat a popadl je stek. Zaplatíme a pak si to vyřídíme s pikolou, povídá serváca a třepe to bolkou. Sakra, co se to děje? Třepe marně. To má být přece bezedný, nebo ne? Bere mu z ruky pan Grác. Třepe taky marně. Ředitel hotelu sledoval jejich počínání klíčovou dírkou. Vzkázal Pikolovi, že hosti nemají čím zaplatit, co prej má dělat. Vyprázka z hotelu i z města, vzkázal Pikola. Ředitel sehnal kuchaře a kuchtíka, ficky a služky, podomky a portýry a táhli na veterány s úmyslem je vynést na ulici. No, veteráni se ovšem smáli. Chtějí mít melu, mají mít melu, povídá bimbác. Sáhne po harfičce, brnk, brnk, přejde palcem struny, pokojem se nese zborcené harfitón, až to trhá uši. Víc však nic. Opět si brali harfičku jeden druhému z ruky a opět pro nic za nic. Zatím před pokojem na chodbě a už i před hotelem dav lidí. Mají hole, mávají jimi a povykují. Začíná pronikat hlas, že by ty špiony měli pověsit na lucernu. Návrh získává přívržence, začíná jít do tuhého. Větnání se zabarikádovali nábytkem. Servác si prohlíží neustále to bolku. Podvod! Podvod! To není ta moje! Zařve najednou. jednou. A harfička je taky padělek, přidal se bimbác. Jako vždycky hloupost vyšla najevo a také licoměrnost královská, jakož i chlubivost zamilovaných veteránů. Štěstí, že nejsem takovej trouba jako vy dva, povídá pan Grác. Posadil si na hlavu oranžový klobouček. Držte pozice, kluci, já ze zámku všechno přinesu. Pomyslil si, ať jsem na zámku a byl na zámku. Rovnou v komnatě, kde Bosana s králem třepali to bolkou. Jeden pro cerušku, jeden pro tatínka, říkali po kolena ve zlaťácích. Harfička opřená o zeď pod oknem. Jen se pangrác objevil, chňapl po to bolce. Bosana ale ucukla. Pankrác skočil po harfičce, noha se mu však smykla po vrstvě zlaťáku, upad a klobouček se mu smeknul z hlavy. Král popadl harfičku a brnkal jak blázen. V pokoji přibývají chlapi a ptali si jeden přes druhého, co mají dělat. Pangrác sice křičel, řešte krále, co to však bylo platné, když chlapi řezali jeho. Vyrazil dveře a ven. Kam se podíval ze všech dveří, po schodech z hora, po schodech z dola, proti němu za ním, chlapy. A na něj. Myslí si pan Grác, ať jsem honem hned pryč, ať tu nejsem. A kdo ví, co si ještě myslí, ale klobouček mu na hlavě nesedí a nic se mu neplní. Vyběh na terasu, už ho málem držej. Hupl přezávradli a po hlavě do kompostu. Páchne sice, ale nic si nepolámal, sláva utíká parkem, nadbíhají mu, vrací se, kličkuje, pak se přehou přes plot a po náměstí do hotelu. Od hotelu se vyne zástup jako housenka, chlupatý s dviženými holemi a žene dva pangrácovi druhy. Pangrác se k ním připojí, zahnou za roh a skočej do drožky. Koši ho srazili a práskli do koníčka. Koník dělá, co může. Náměstí je za nimi, křik davu slábne a už je tu serpentina dolů k moři. Po dvou kolech doleva, zase po dvou kolech doprava, brzdi, brzdi, volá bimbác, ale co brzdit, když kolo ulítla. a předjelo je. Koníček upad a veteráni jako z katapultu obloukem na strmou stráň. Suť a balvany, jenom si hlavy chrání a kutálejíce se sčítají modřiny. Pak letí chvilku vzduchem až bruň. Moře jim rány chladí. Sotva se vynořily, dopadají kolem nich kameny. Vysoko nad nimi řval hlouček kluků. Měli praky. Dlouho plavali, než se odvážili na břeh. Chtěli jít dál, ale nohy je neunesly. Zůstali ležet na oblázcích tak, jak padli. Tři pytle neštěstí. Když se probrali z potupy a únavy, Vydali se do nejbližšího ze svých mnohých zámků, ke kterým jim klobouček štědře pomohl. Tam se dají do pořádku. Což pak tam nemají zlaťáky, předvídavě do zásoby natřepané a sluhů nabrnkaných také dost. Za několik dní dorazili k nejbližšímu ze svých letohrádků a bušili na bránu. Přišel sluha, co prý přejí. No zkrátka a dobře, najednou je nikdo neznal. Nikdo je nikdy neviděl. Panstvo prý je na cestách a příkazy nejsou. Ať koukaj zmizet. Chtěli se hádat, poštvali na ně psi. S malými obměnami to dopadlo stejně na druhém zámečku. Bylo zle. Napadlo je, že snad tři mužíci by jim mohli poradit, jak dostat dary opět do svých rukou. Vydali se teda za ním, dotrmáceli se do známých vozdů. Ani dobře nevěděli, kolik ušli. Bimbás nepřestal tvrdit, že pozná místo, kde tenkrát rozdělali ohníček. Voněl tam tavolník. Poznám to místo podle čuchu. Tavolník tam sice nevoněl, ale místo podle čuchu našli. Staré uniformy, které tam tenkrát slíkly, ještě tu byly. Leželi na hromadě a stuchly. Ohniště bylo už zarostlé trávou. Co dál? vzdychl bimbác a dřepl si. Mě bolej nohy, že bych brečel, dřepl si vedle servác. Musíme vydržet. Mužíky najdeme nejspíš tam, kde se scházejí. Ten můj říkal, že pod frňákovníkem. Ten král šel tudy, tady, kolem toho buku. Kudy šel ten tvůj serváci? Taky tak nějak. Ten němej dělal kotrmelce, kudy a kam? To se ptáš moc, zívl bimbác. Zmužte se, cápkové, rozlebil se pan Gráz. Když je najdeme, jistě nám pomůžou dostat dárky zpátky. Jdem všichni tímhle směrem, hejbejte se. Jak mizeli v hustém porostu, bylo slyšet pan Krásce dávat poslední pokyny. Kdybyste viděli nějaké divný strom, volejte. A nespěchá ta hlavy z hůru. Chvíli na to bimbác se zamotal do trní. Než se vymotal, pangrác a servác byli daleko. A stejně nic nenajdeme, pomyslel si bimbác. Chtěl se vrátit, ale ztratil směr a chodil v kruhu. Až najednou les zřídl a bimbác stanul na, na takovém malém paloučku. Kousek před ním na kopečku starý štěp, že by frňákovník, deblíš, depak To je jenom jabloň. Sedne si pod ní a přemýšlí, jak najít cestu k ohništi. Do hlavy ho čuklo jablíčko a skulilo se do trávy. Bimbá se zvedl a ukousl si. Mordě, co je tohle za druh? Napadlo ho. Takový pláně a a je lepší než kdo ví, jaký Jonatán. Chce vstát a utrhnout ještě jedno, když bim a bác další dvě mu padla rovnou do klína. To druhé snědl i s ohryskem a rychle poliká, aby už kousl do třetího. Nese je k ústům, chce si kousnout. A divná věc se děje. Něco mu brání. Pokouší se znovu. Něco se jablíčku staví do cesty. No, je to jeho vlastní nos. Bimbal si uvědomuje, že jeho až dosud docela obyčejný nos mu teď vysí z tváře pod bradu. A teď už ho má, teď už ho má u pasu a teď na klíně. Sedí v ruce ještě jablíčko a ústa pootevřená, ani nedutá a kouká, co nos vyvádí. Sklína, sklína se svezl do trávy, a šine se dál jako slepejš. Teď zmizel v trávě a za momentiček je zase vidět, jak přelezá krtinu, pak mizí tam v podbělu, tam směrem do trnitého podrostu. Až do této chvíle bimbát seděl, zíral a mlčel. Teď však pustil jablíčko a začal křičet. A zaslouží si pochvalu, neboť nevolal o pomoc, nenaříkal nad neštěstím, které ho potkalo, a není-li nos, který se plazí jako slepíš neštěstí, tak nevím, co neštěstí je. Nýbrž volal, lépe řečeno, hlasitě huňal, kluci, ke mne, ke mne, našel jsem frňákovník, našel jsem frňákovník. Servá s pangrácem ho slyšeli, přiběhli udýchání a teď seděli na bobku vedle bimbáce. Dívali se na tu pohromu s oprávněným údivem. Jak jsi to uhnal, zeptali se unizóno. Nad nimi ve větvích jabloně se ozval smích, přesněji řečeno dvojhlasný chechtot. Podívali se nad sebe. Na větvi seděli v řadě tři havrani. Dva se chechtali otevřenými zobáky, třetí měl zobák také do kořán, ale nic se z něho neozývalo. Zatímco veteráni zírali do větví jabloně, němý havran se spustil jako kluzák, oblétl výjevené veterány a usedl bimbácovi na hlavu. Nazvedl levé křídlo, zobákem vyněl hruštičku a strčil ji bimbácovi rovnou do úst. Bimbác se leknutím do ní zakous a spolklí. Byla hořká jak peliněk. V lese slabě zasvištělo, potom blíž v trávě, Náhle to cvaklo bimbácovi mezi očima a bimbác měl nos jako dřív. Sáhl si na nos. A ještě jednou pro jistotu. Ano, je to fakt. Je to jeho původní nos. Havraní smích umlkl. Za to vypukl jásod veteránů. Objímali bimbáce a hulákali nadšením. Ne však dlouho. Dva havrani začali vstekle krákat. Poskakovali na větvi, až ji roztřásli. Tři jablíčka se utrhla a jedno po druhém dopadlo na hlavy vojáků. A už tu byl ten němý havran a hodil po nich tři hruštičky. Veteráni sebrali ovoce. Každý měl v jedné ruce jablíčko a v druhé hruštičku. Stáli, mlčeli a přemýšleli, co to všecko vlastně má znamenat. Ani si nevšimli, že se najednou zatmělo a že se zvedl vítr. V lese zaburácelo, spustil se liák a zahlaholil hrom. Veteráni se popadli za ruce, aby je vychřice neporazila, když tu je náhle oslnilo strašlivě žluté světlo, jak blesk sjel do jabloně. Ránu, která hned na to ohlušila havost až za obzor, už neslyšeli. Leželi vedle sebe v trávě jak trojčata a spali. První se probudil bimbác. Posadil se. Před ním kolem skalnatých břehů se zelenalo moře a šumělo rytmickým přehazováním bílých čepiček z vlny na vlnu. Sluníčko hřálo. Teď se posadil také servác s pangrácem. Dívali se jeden na druhého a trvalo hezkou chvilku, než se poznali. Tváře měly zarostlé mohutnými plnovousy a oblečení byly jako nějací mudrci z východu. Vysoko nad nimi kroužili tři radskové a vesele křičeli. Veteráni si všimli, že odlétají směrem nad skály, na jejich vrcholcích se vyhřívalo hlavní město Monte Alby. Mangrád sáhl rychle do kapsy. Když nahmatal jablko a hrušku, plácl se do čela a vyskočil. Mám to! To nám naši skřítkové zařídili. To je mi jasný, hej, hulo. Ale co zařídili? Ptal se bimbác. Serváz ho usadil. Jabko, chobot, hruška, zase nos. Chápeš? No to jo, no to jo, to jsem zažil. Ale proč jsme tu, fousatý mudrci, nebo co? Vypadáš jako mudrc, ale hloupej seš jako dřív. Bosaně naroste chobot, no. Dokud nevrátí dary, chobot nesplaskne. Jasný? I posadili se všichni tři do chládku a s rozvahou hodnou státníku začali se radit o své pomstě. Výsledek porady byl tento. Bimbát si na černí tvář, aby byl k nepoznání, a půjde do města. Bude nabízet jablka, však bude od kupujícího žádat, aby prokázal, že je z krve královské. Jinak neprodá. Král se o tom dozví a určitě jablka koupí. Dopadlo to téměř tak, jak předpokládali. Za necelou hodinu potom, co Bimbác začal prodávat, přišli ze zámku pro něho. Král si prý přeje ho vidět. Co je to za plody? že je může mít jen, kdo je z krve královské, ptal se Pikola král. Kdo není královského původu, zemře po nich. Kdo je však z krve královské, zkrásní a zdrav bude. Koupím je pro posanu. Kolik stojí? Vyvážíme je váhou démantu a hrome. Pikola chvíli přemýšlel. Pak sladce dodal. A povolení k prodeji zajisté máš, mouřeníne. Bimbác zajisté neměl. Jablka se tímto zabavují, prohlásil Pikola král a vzal bimbácovi jablka i s košičkem. Zbytek pokuty se ti promí a pal z města, jak nejrychleji umíš, pošetilý mouřeníne. Zatímco bimbác spálil dolů serpentinou, aby svým kumpánům oznámil, že plán se vyvedl, Pikola dal jablíčka na podnos a osobně je donesl bosaně. Pikola nebyl dobrý král, ale táta to byl za všecky drobný. Zářil štěstím, když bosana si jedno vybrala, ani neřekla děkuju, a když se do něho zakousla. Z je, je to zdravý a vzácný ovoce. A zavři si v okno, máš tu průvan. Jo, a kdyby něco, tak se sprchuju. A šel do koupelny, neboť bylo parno. Bosana pochopitelně okno nejen nezavřela, ale ona se z okna vyložila. Jablíčka si dala na dosah ruky a civíc z okna na náměstí pustila se do nich. Snědla jedno, snědla druhé. Začíná třetí a nejde to. Koukne, co jí to překáží a vidí, že něco vysí z okna ven. Byl to její urozený nos. Vysívena jeho špička stále postupuje dolů k zemi. Než se Bosana vzpamatovala, než se rozhodla máli či nemáli vřízka a křičet o pomoc, nos už se plazil po zahradě směrem ke zdi. Bosana popadla nos a začala ho tahat oknem zpátky do komnaty. Soukala rychle, pravda, ale nos se prodlužoval taky rychle. Rychlejc, než Bosana stačila soukat. Bosana sice už měla nosu plný pokoj a přece jeho špička právě přelezala zeď a hurá na náměstí. Bosana omdlela. Král Pikola byl zrovna ve vaně, když mu skrze dveře oznamoval rozčilený kastelán, že se něco děje na náměstí. Když se Pikola ptal, cože se děje, bylo mu řečeno, že se neví, co se děje. Že se jen ví, že, že, něco leze oknem buď do komnaty, nebo z komnaty princezny Bosany. A to by tak hrálo, vykřikl Pikola ve vaně. Zatkněte ho, pacholka! To nevypadá na milence veličenstvo. To vypadá jako had. Dveře se otevřely a vylít Pikola, celý mokrý, Kolem břicha si přidržoval ručník. Jako co? zařval. A nečekaj na odpověď letěl k bosaně. Na první pohled to vypadalo, jako by k bosaně oknem vlezl tenký had a zardou ji. Pikola? Nikoli král, ale Pikola táta zalkal, dělejte něco, já si musím držet ručník. Chtěli zbavit hadího obětí, ale strnuli. To není had, to je nos, zaštkal kastelán. To není had, to je nos, opakoval po něm Pikola. Běžel k oknu. Na náměstí hlava na hlavě uprostřed zástupu klikatá ulička. Tak klikatá, jak klikatě lezl bosanin nos. Jeho špička nebyla už v dohledu. Ubírala se údolími, roklemi, šplhala po skalách, oblézala jezera a podlézala ploty. A ještě rychleji než špička nosu postupovala zpráva o její cestě. Obyvatelé Monte Alba se zbíhali ze všech stran a krajů. Kde byl schudný terén, nos lezl s špalírem ze vlounů. Někteří lamentovali lomíc rukama, jiní klekali a prosili špičku nosu, aby se vrátila a připomínali jí slavné tradice rodné země – byli i tací, ano, i tací byli, kteří se modlili. Jakýsi chlapeček chtěl nos zašlápnout, avšak progresivní matka mu v tom zabránila. Král pikola mezi tím oblékl kalohoty. Ztratil hlavu a chtěl bosaně namluvit, že špička nosu je ledva za náměstím. Bosana se nedala ošidit. Defur dál! uhněla. Jde furt to šimrá, jak leze. K večeru nos přešel hranice Monte Alba. Pikola se i hned telefonicky spojil se sousední vládou. Než sehnal kompetentní místa, nos to vzal s kratkou železničním tunelem do Rakousko-Uherska a kránu ho jeden mlékař spatřil na předměstí v Bádenu. Pikola žádal o spojení s Vídní. Kolední mu se ozvala. Telefonoval mluvčí ministerstva války, že zeměbrana obsadila všechny silnice, kterými se nos ubírá. Rakouský generální štát má v úmyslu zlákat nos na moravskou pláň a tam jej vodit do spirály, dokud neumdlí. Pikola se rozplakal. To už po Evropě vycházela zvláštní vydání noviny se zprávou o nosu, který se nedá zastavit rakouský tisk se choval celkem zdvořile. Vídeňský Abendblatt si sice neodpustil jízlivou poznámku o malé zemi, kde jediná velká věc je princeznin nos, avšak většinou psali noviny se soucitem. Pražská Bohémie dala zprávu až na třetí stránku, protože šlo o slovanskou dynastii. Za to řížské noviny běsnili – Berlína Ansaiga nadepsal úvodník, balkánský rypák nám nikdo do říše strkat nebude. Ve Francii jeden redaktor z považoval zmiji, kterou potkal nedaleko vyšší za nos. Když chtěl tento nos zadržet, byl uštknut. Měl slavný pohřeb. Royalistický týdenník Le Prince otiskl jeho podobenku na titulní stránce a pod ní první oběť slovanské rozpínavosti. L'entrance obavy před demonstracemi royalistů vyšel s úvodníkem nadepsaným francouzové Zůstaňmež galantní, vždy jí jde o dámský nos. Cherche la femme, odpověděli royalisté letákem a vytáhli do ulic. Britové zachovali chladnou hlavu. The London Times zaznamenal na 32. stránce petitem, od svého kontinentálního dopisovatele její lehké onemocnění nosu nosohltanu, spojené s nepatrnou, leč viditelnou hypertrofí nosu, vyvolalo v řadách obyvatelstva projevy svědčící o velké lásce k panovnickému rodu. Mezitím Bosanino nos se proplazil Pyrenejemi. V Barceloně přerušil bíčí zápasy pak náhle uhnul k Atlantiku a přes Biarritz a Bordeaux dorazil k Ostende. Prolezl kasínem a pokračoval směrem na Petrohrad. V Monte Albo vypukl zmatek. Pikola selhal, co král a co otec se zhroutil. Nakonec Bosana musela konejšit Pikolu, držet ho za ruku a huhňat, aby nestrácel hlavu. Když nastal stav celostátní paniky, Pangrác, Servác a Bimbác se rozhodli k činu. Kde se vzali? Tu se vzali. V královském zámku najednou. Že prý jsou lékaři, tedy lékaři, na cestě na pařížskou Sorbonu, a že jako slyšeli prý o bosanině nemoci a nezávazně, že by se pokusili, Pikolo jim nedal ani domluvit a hnal se s nimi k bosaně. Veteráni nos prohlíželi, počeškávali, poplácávali a přitom se pod prnovou sem chechtali. Pak šli vedle, že se prý poradí. Nakrouhali kousiček léčivé hruštičky a přidali ždibec křenu čistě pro vlastní potěchu. Za napjatého ticha bosana spolkla lžíci směsi. Křený vyhnal slzy do očí, ušklíbla se a... jenom prostě kejchla. Tichnutí mělo za následek, že světový tisk mohl přinést zprávu o tom, jak špička nosu nedaleko Petrohradu náhle sebou škubla. Hruška způsobila, že začala ustupovat směrem, odkud přišla. Do večera procouvala ulicemi Ostende. Berlínské večerníky jásaly. Slovanská infiltrace nosem ztroskotala. Pikola vyplatil mudrcům pěknou sumu, kterou šizuňk natřepal ze servácovi tobolky. Obyvatelstvo jásalo. Jásot netrval dlouho. Kumpáni dali Bosaně dávku hrušky, která stačila, aby se nos svrk, ale jen částečně. Před Bordou se nos zastavil. Nejen, že se zastavil, ale jakmile hruška přestala působit, Dal se znovu o něco pomaleji na pochod. Pikola okamžitě poslal pro mudrce. Tvářili se učeně a dali Bosaně novou, opět malou dávku hrušky. Nos se zastavil a počal couvat až do tunelu, kudy si nadešel do Rakouska, a tam v tunelu se zastavil. Další panika ve světovém tisku. Tuhle pomstu si na Pikolu a na Bosanu vymyslil hlavně Bimbác. Ačkoliv ani jeho kumpáni nejsou bez viny. Všichni chtěli Bosanu potrápit. Konečně pangrác navrhl, aby jí dali dávku, která by stačila na zcvrknutí nosu téměř docela, ale přece ne úplně. Aby zůstal asi tak o dva až tři centimetry delší, než byl původně nastrouhali skoro celou hrušku, opepřili tedy notně a podali bosaně. Zavřela oči a polikala statečně. A hle, se zasvištělo to krajinou, tak to v pokoji cvaklo a bosana měla nos téměř normální. Byl jen o tři centimetry delší než dřív. Bosana letí k zrcadlu. Zaupěla. To je strašlivý! A dala se do pláč. Skutečně, nikdo by nevěřil, jak snadno můžou pouhý tři centimetry nosu navíc z krasavice udělat potvoru ohiznou. Pikola se zhrozil, naléhal na mudrce, aby nos uvedli do pořádku. Prosil, nabízel vysoké řády, až konečně vyhrožoval. Pangrát si vzal slovo. E, e, u, e, teda, a vědecky vzato, mm, nedá se víc e, m, dělat. Lék tedy, totiž ano, lék, e, zabral, to je, e, teda, konečně prokazatelné. Zabral, zabral, křičela Bosana, ale koukněte se na můj nos, nezabral, jak měl zabrat. Pravda, pravda. Souhlasil pan Gráz, to se stává. Ovšem, teda výjimečně, že ano. A jenom tehdy, a, hm, když pacient buď něco teda jako ukradl, anebo přechovává něco teda kradeného v budově, kde stůně. A máte tu něco kradeného. Co si to dovolujete? Horil Pikola. Okamžitě to odvoláte, nebo. Co by odvolával? Co by odvolával? To říká Bosana. Máme tu kradený. Sami jsme to ukradli. Tati, vrať to. Vrať to hned. Já s chobotem žít nebudu a nebudu a nebudu a nebudu. A nebudu. Vrať to. To se ti řekne. Komu? My to majitelům odevzdáme. Úlisně vpadl bimbác. Dokud neměli v ruce klobouček, toboluku a harfičku, Dokud si všechno bedlivě neprohlédli, mudrci léku nepodali. Až když si byli jisti, dali bosaně zbytek hrušky. Ruku jim mohla utrhnout, dív, že hrušku s vlastním prstem nespolkla. Cink! Mezi našich milýma očima, na půvabně krouženými, seděl nos opět rozmilý. Pan Grát si uvědomil, jaké nos umí dělat ve tváři zázraky. Po něm teprve na to přišli i plastičtí chirurgové. Posadil si frajerský klobouček na hlavu, vzal kamarády pod paží a zahlaholil: Kdo se směje naposled, ten se směje nejlépe. Kluci zavřít oči a ať jsme zase na svých stacích. Zavřeli oči a když se opět otevřeli, chvíličku myslili, že jsou na svých stacích. Ale nebyli. Zavírali oči, otvírali oči. Přáli si úsilovně. Ještě úsilovněji. Ale nebyli a nebyli. Byli točiš v roklince u svého starého ohničku. Ve svých prvotních podobách i šatech. A byla chladná noc. Mužíci seděli kolem ohně. Němý pletl věneček z pampelišek, harmoníček tiše hrál na koncertínu, bratříček cigáro promluvil. Dary! Zavedl úsečně a natáhl ruku. Podali mu je. Cigáro předal harfičku němému, tobolku podal harmoničkovi a sám si posadil na hlavu klobouček. Vstal, založil ruce za záda a chodě od jednoho veterána ke druhému mluvil. Dali jsme vám, kamarádičkové, já a mý bratříčkové, dary jsme vám dali. Proč pak jsme vám dali dary? Ptal se po způsobu slavných řečníků. A hned po způsobu slavných řečníků si odpovídal, abychom vám udělali radost. A proč jsme vám chtěli udělat radost? No, proč? Inu proto, abychom my měli radost. Že vy máte radost. A měli jsme z vás radost? Ne, neměli. Ani tu nejmenší radost. Zámky jste si stavěli, jedli a pili a pili a jedli. Nače jste chtěli svět násilím spasit, manévry pořádali a lidi strašili a otravovali. A my se ptáme, kamarádičkové, kolik lidí jste rozesmáli? He? No? Kolik? A kolik dětí? No? Odkašlal a pokračoval. No, my, křídkové, jsme naštěstí trpěliví. Začneme s vámi znovu. Budeme s vámi smrtelnými, začínat znovu a znovu, dokud se nenaučíte zacházet s kouzelnými dary, které jsme vám svěřili. Tak tedy po milion páté, znovu a od začátku. Když jsem vás tu poprvé potkal, seděli jste pankráci na pařezu. Ukázal na pařez. Pankrác se posadil. Vy dva, kývl na serváce a bimbáce, vy dva jste tamhle leželi. Ulehli oba nohama k ohničku a všichni jste spali. Někde v koruně stromu se probudil ptáček, people. Hlásek jako vlásek a přece dokázal probudit rozlehlý hvost. Za manou chvíli zpívalo všechno, co mělo hlas a sluch. Stříbrná tuška oddělila obrysy hor od včerejší tmy, nejvyšší borovice stály na špičkách, aby první převzali růměnec od sluníčka, až vykoukne zahřebený hor. Safra, přilož! Zebe, zachraptil bimbác a posadil se. Pan se probudil na pařesu celý polámaný. Mrzelo ho, že zaspal na varetě. Není čím přiložit. Staňte, lenoši, staňte, už jeden. Vstávali mlčky. Když se rozkoukali, šli se umít do túniky plné žíhaných čolků. Naplnili si čutory z pramenku, zašlapali žhavé uhlíky a vykročili. Šli rychle, aby se zahřáli.